Dobrý den, hledáme nové kolegyně a kolegy. Pracujeme ve válečných konfliktech, pomáháme po katastrofách, v rozvojové spolupráci. Doma pořádáme festival Jeden svět, pracujeme se školami, s učiteli, podporujeme děti. Nabízíme zázemí, velké profesionální organizace, zážitky, dynamickou práci. Možná, že zrovna tohle místo je pro vás. Pojďte to zkusit do Člověka v tísni.